ještě jednou dobrý večer. To se čeká, že já taky řeknu dobrý večer. Dobrý večer. A začínáme. Jsou čtyři věty, jež ducha soustředí do místa síly. Uvidíš v červnu náhle létat bílý sníh. Při třetí noční hlídce spatříš, že kotouč slunce oslnivě září. Na vodě duje lehký vánek. V nebi se sytíš duchovní silou. A v tajemství se skrývá ještě hlubší tajemství. Země, jež nikde není, je vlast pravá. Tak to je zaklínadlo na cestu do dálky. A my jsme na cestě, takže cesta. Nebudu vyprávět kurikulum vitae, to umí Milan nejlépe. A orientační body jsou napsané tam na začátku. Především dnešní nevyčerpávající souřadnicemi zdejší budovy vymezenou menší retrospektivu uvedu takto. Ta neilustruje prvoplánově uměleckou cestu od konceptu ke krajině. Má na mysli cestu v pravém smyslu toho slova dílem Miroslava Mouchy, neoddělujícím cestu umělecké tvorby od cesty poznání. Proto, až se ji budete procházet, prosím také neoddělujte. Kudy se budeme ubírat? Od naznačených začátků k naznačené současnosti. Od romantického konceptu přes geometrii jako klíč ke stvoření. Přes bod obratu a onu jednu klíčovou cestu do Santiago de Compostela s četbou Evangelia podle svatého Jana. Míla krásně glosoval, že takto šel jednou a od té doby sedí na místě. Přes setkání s netradičním překladem knihy Genesis, respektive první Mojžíšovy knihy, který úvodní slovo Berešit, zažité jako na počátku, překládá jako v hlavě. Skutečně základ Roš znamená hlava nebo počátek. A přes navazující vhled do předobrazů velkých věcí ve věcech malých, kdy takovým předobrazem tajemství stvoření, počátku v našem lidském světě je milostná píseň písní. Nakonec k poznání, že v přírodě je to tajemství obsažené. A tam při plné bdělosti zůstaňme s mílovými zprávami o událostech, které se tu neustále odehrávají a poukazují na ono tajemství, které je proto tajemstvím, že jí má zůstat. Díky němu na svých poutích máme kam směřovat a znamením, že jdem dobrým směrem, nám budíš krása. A za tu Mílovi děkuju a má slovo. No, to já děkuju, protože těžce jsem všechno sledoval, ale sledoval. Jestli se to jmenuje cesta, tato výstava nebo kniha, vlastně dohromady, tak je to o tom, že všechny ty věci, co člověk dělá v umění, ale v životě, každý to gesto vlastně vytváří toho člověka samotného. Není to, že by ten člověk vytvářel nějaký dílo, on vytváří sebe. No a takhle to je. Je to prostě propojený způsobem jednoduchým, že je to jakási superposition, prostě život a to dílo musí být jako jedno. A proto taky se to mění časem, protože člověk se mění. Člověk nemění to umění, který dělá, ale to umění mění toho člověka. A tak se to prostě do nekonečna motá a bude se to ještě snad motat. No. Takže vám děkuju, že jste přišli to tady zkontrolovat. A myslím, že je to všechno. Není to všechno, ta kniha, Mílo, ta kniha. Jo, kniha. Dva nebo tři roky skoro dělám na, jsem dělal na, říká se tomu monografie. A je to v podstatě tenhle ten příběh, o kterém mluvím,
ta kniha, která vyšla teď, minulý týden snad, v nakladatelství Argo, má 336 stran a je to vlastně to, o čem mluvím, že ta cesta někde začíná, to, když se člověk narodí, napak asi si zřejmě někde končí, když umře, a cestou se vyrábí ten člověk sám. A to je ta kniha tady zrovna. Támhle dáma v červené z knih. No, je to těžký, ale je tam skoro všechno. Takže já to dám mé kurátorce, protože ona je mladá. Chtěla jí mrmomocí, tak jí má. No a... No a to je všechno. Jo, no ještě máme říct. A máme ještě říct. O té jako úžasné dnešní ceně. Protože dneska je za... 600 korun. Jináč je to tisícovka vlastně. No takže neváhejte, je to příležitost. No. Neříkám, že byste s tím museli kšeftovat, no ale cena je cena. Ne, ta kniha je krásná, protože je v ní mnohem víc obrázků než slov a to je vlastně toho si musíme vážit, protože dnešní monografie jsou často fakt přehlcený slovama a tady je to opravdu o té cestě skrzevá obrazy. Ale chtěl bych, slova tam jsou, je tam velký úvod, výborný, Gustava Erharta, který tu někde mezi námi je, jistě schovaný. To je jako zásadní věc. Ta kniha vyjde taky v francouzsky a jsou tam úryvky z různých textů. Je tam text Pierre Restanyho, jsou tam výňatky nebo citace z textu Oty Urbana, no a jiný, no, Francouze, který asi bych, někteří jsou po smrti už, a jiný asi nebudete znát, takže to je zbytečný. No prostě byla to velká práce, skoro 3 roky. A všichni se na tom, všichni, co by s tím pomohli, se teda jako fakticky jako vyznamenali. Tak vidím, že je tady tiskař Louda, který na tom pracoval. No a tak dále, všechno. Všichni, co fotografovali, Marek Jodas, který měl trpělivost, tedy svatou se mnou, protože on to trvalo a trvalo a trvalo. Měli jsme 18 verzí. Ale je to skončený, je to. Takže děkuju, že jste tady.